Jak se cítíte před závodem, pane kolego? Čekaj, to je blbá lajna, dobrý. Přepálíme. Tak jo. To se můžeme domluvit, ale. Ty běžíš s batohem, Pavle, jo? Jo. Ty jo. Můžeš na vejlet v podstatě? Ano. Tak to jo. Jak se cítíš? Já se cítím... 2,50! Já jsem na velké, takže jsem spokojen. To je dobře. Cítím se prázdný. Jo. Díko! Ale fakt, tam bude tam čekat. Jo, jo. Ticho! Po červené turistické značce až nahoru k rozhledně. Nahoře na rozhledně musíte oběhnout věž, jedno jestli oběhnete dole nebo vyběhnete schody a po terasi ji oběhnete, je to jedno, ale musíte ji oběhnout. A můžeme na